Jednou z takových rodin jsou i Filipovi ze Sázavy. Na Velikonoce se chystají všichni někdy i 14 dnů předem. Ženská část rodiny peče v sobotu mazanec, v neděli beránka, stříhají mašle pro koledníky a barví vajíčka. Většinou kolem 30. V neděli v podvečer se zase sejdou malí i velcí muži z ulice, aby se sklenkou dobrého pití upletli pomlásky. Někteří se to drží hodně dlouho, někteří zase vymrzkají, jdou dál, aby to všechno stihli, protože se tady v Sázavě hodně polejvá. Je tradice, že po 12. se polejvá vodou, když přijde koledník. No tak většinou všichni jsou pak mokrý, tak radši chodí dopoledne. U Filipů barví vajíčka kupovanými barvami i odvarem z cibulových slupek a obtiskují na ně lístky různých rostlin. Motivy jara nemají na vejcích chybět ani podle malérečky Ivy Jaklové. Vajíčko má být jako správný symbol plodnosti. Plné, nejlépe červené a omalované pořádně magickými motivy a symboly jara. To jsou různé snítky, kytičky. Tradičním a nejstarším technikám zdobení velikonočních vajíček patří tradiční vosková batika. Zdobí se také slámou, sítinou nebo vyškrabáváním. Na Velikonoce nesmí chybět ani pomláska z vrbového proutí. Takhle opleteme, aby jsme schovali to škaredy. No, se tam nemá, bylo zase ten proud uschne a ono by to zase tak moc nedrželo, víte, aby se dvolno, že sem pak zacházejí, když přijde do tuhýho, teď ženský utíkají, teď se to hodině jde po půdách, tak ona tam bez tak metla taky dostane zabrat. Velikonoce jsou především největším křesťanským svátkem, oslavují zmrtvých vstání Ježíše Krista. Dříve jim předcházel půst, dnes už ho drží málo kdo. Symboly Velikonoc jsou spíše moderní. Pečivo, beránek, potom vlastně kříž, svěcené kočičky, kdy se světí v katolickém kostele. Velikonoční svátky jsou pohyblivé v závislosti na prvním jarním úplňku. Příští rok připadá Velikonoční pondělí na 21. dubna.